Dopoledne. Slyšíte mě, se nejdřív zeptám? Ano, jste slyšet. Bezva. Takže dobrý den. Já jsem teda byla požádána, přesvědčena, ukecána na teda krátký webinář na teda vysloveně nějaké praktické téma. Já jsem ho nazvala prezentace, nemusí být jen prezentace, ale nevím, jestli se nakonec přímo o prezentacích budeme bavit. Už tady zaznělo to, co tady budu vykládat, najdete třeba u mě na webu, když už o něm padlo, nebo na komunitě, na G+, na Učte s námi. A tady se celou dobu povídá o projektech a o tom, co děti dělají a strašně hezky se to poslouchá, ale spousta učitelů má pořád představu, že když chce od dětí samostatnou práci, že chce prezentaci a pak mluvíte s žáky a zjišťujete, že oni prezentace prostě dělají všude a trošičku už je to nuda. Jo, protože udělat prezentaci PowerPoint, LibreOffice, to už dneska v době sdílení trošičku začíná být, bych řekla, přímo pase, že to chce něco online, aspoň PowerPoint online, Google prezentace, ale pořád jsou to jenom prezentace. A těch prostředí je spousta. Je opravdu velké množství, konec konců tady i běžela před chvilkou taková diskuze. Řada těch prostředí je bezplatných, je velice snadných, takže zase navážu na své předřečníky. Tady zaznělo, nejsem učitelka ICT. Ano, musíme hledat takové prostředí, které prostě děti zvládnou vlastně velice intuitivně a zřejmě. A ideální je, pokud to ještě spousta těch věcí jde, pokud možno bez registrace. Tak ne vždycky, ale něco najdeme. Já mám teda připravenou takovou, řekněme, praktickou ukázku. Některé asi pro někoho známe, někoho třeba méně známe. Ukázky za prvý prostředí, které nám může celý ten projekt, prezentaci zastřešit a pak nějaké drobnosti, které nám mohou doplnit. Já budu teda za chvilku to přepnu na sdílení obrazovky a budu to ukazovat na počítači. Existuje k tomu určitě spousta alternativ na mobilech a někdy jsou i mnohem, mnohem lepší, ale řekněme, že pořád ještě existují nebo spousta lidí potřebuje využít i počítač, popřípadě to s tabletem nakombinovat, což třeba toto prostředí dovoluje. Tak já se pokusím přepnout teďka na sdílení mé obrazovky na pracovní plochu. A teď nebudu vidět já diskuzi, takže bych poprosila, kdyby něco, tak do mě řekněte, co se děje v diskuzi. Tak já bych chtěla ukázat prostředí TAKU. Třeba ty projekty, o kterých tady mluvili před chviličkou, tak Petra Boháčků v něm taky některé věci zpracovávala. Můžete si tady připravit za prvý vy pro žáky třeba zadání samostatné práce. Může vypadat třeba tímto způsobem, je to v podstatě jakási webová stránka. A na druhé straně žáci v tom stejném prostředí vám zase mohou vypracovávat své výsledky. Jo? Takže je to poměrně pěkně provázané a je to jedno z těch prostředí, které je velice, velice snadné a jednoduché. Já tady budu povídat nebo ukazovat na konkrétním příkladě jedné práce samostatné. Samozřejmě každý si pak představí k sobě do předmětu to, co by se hodilo jemu. A my jsme tady měli, kam pojedeme. Byla to práce, takové docela jednoduché zadání, vyber si zemi, kam by ses rád podíval. Můžete si představit, že to bude zpracované v angličtině, můžete si představit, že to je zeměpis pro druhý stupeň, můžete si představit první stupeň, to už je úplně jedno. My jsme to dělali ze šestáky a v tomto případě mě šlo spíš než o, jako bych řekla, to zeměpisné téma, spíš právě o ukázání nástrojů, které mohou využít a mohou je pak využít třeba v jiných hodinách, aby se prostě naučili s něčím jiným než s prezentací. Takže já mám tady připravené zadání, co mají dělat, krátce, stručně, protože je to online, tak kdykoliv mohu na to vlastně rozšířit, navázat.
nemusí mě potom, když se k tomu vrací, tak já to prostě můžu měnit. Výhoda všech online věcí, plus třeba nějaké zdroje, které budou potřebovat. Zase postupně jsem je dodávala v průběhu práce, aby věděli, s čím budou pracovat. Plus to je tady provázané na nástěnky, kde, já už ji mám tady připravenou, kde potom jsou nashromážděné práce dětí. Výhoda toho prostředí je, taky toto zaznělo, že potřebujeme zpětnou vazbu od dětí. A hodí se i zpětná vazba od spolužáků, aby spolužáci mohli ohodnotit, viděli, aby se k tomu poměrně snadno dostali. Takže tady mám zase připravenou, už otevřenou dopředu, nějakou žákovskou práci s těmi chybami, které tady jsou, včetně Paříše. A chci ukázat tady dole diskuzi. Diskuzi, která tady k tomu jde a kterou si žáci mohou tu práci svého spolužáka ohodnotit. Snadno, jednoduše. Tady mám jinou práci na stejné téma, pojatou trošičku jinak. A zase dole, když slistuju, tak dole jsou vlastně ty... Je tam diskuze a jsou tam komentáře. Tady jsou pochvalné, ale věřte, že vždycky pochvalné nejsou. A konec konců jednou z věcí, kterou potřebujeme, je to, aby se i žáci naučili vyjadřovat i ty komentáře, aby dovedli třeba vznést kritiku takovou, která nebude urážlivá, která bude konstruktivní. Tak k tomu se třeba snažím nějakým způsobem vést a to je jeden z nástrojů. Takže já bych vám chtěla teďka stručně a jednoduše tohle prostředí představit s tím, že se ho nemusíte bát ani vy, ani vaši žáci a je to jedna z těch věcí, kterou vlastně nemusí nutně žáky naučit učitel ICT nebo informatiky, ale kterou v podstatě po 10-minutovém, čtvrthodinovém zaškolení v podstatě zvládne každý z žáků. Tady výhodou dneska online věcí je to, že velice často není nutné, aby si vytvářeli svoje účty. Já vím, že většinou žáků tam sice svede, že se mohou připojit rovnou Facebookem, což jsou všichni pyšní na to, že Facebook mají, i když ho vůbec mít nemají. Nicméně myslím si, že dneska už je ta doba, kdy většina škol a většina žáků má nějakou školní adresu a myslím si, že většinou buď to je to něco od Officeu, nebo je to Google, popřípadě někde i účty na Edmodu, takže mohou využít tyto přihlášení. Já tady vidím teda výhodu velikou to, že někteří sklerotičtí jedinci jsou schopni zapomenout své vlastní heslo kamkoliv, kdežto když použijou školní Google, tak správce je schopen jim to nastavit. Takže já třeba poměrně dost žáky, nechci říct nutím, ale používáme prostě přihlášení školním účtem. Je to snadné a jednoduché, takže tady odpadá i nějaká zdlouhavá registrace. Prostě řeknu, že použiju Google a hotovo. Pokud byste si chtěli tak vyzkoušet, najdete ho na adrese tak.com, tak tady stačí jenom klepnout na tu štičku a aniž si vůbec zřizujete účet, tak můžete rovnou ho vyzkoušet a rozhodnout se, jestli ho třeba chcete použít nebo nechcete použít. Já se teda vrátím do svého prostředí, kde mám svoje taky a založím nový. Tady mě nabídne za prvé, co mám rozpracováno a nabídne mě některé vzory. Když to budete blíže studovat, zjistíte, že tam jsou i potom dostupné vysloveně učitelské vzory. Já začnu od školního projektu, což může být teda prezentace, může to být opravdu dlouhodobě ukládaný projekt, můžou na něm průběžně pracovat. To je prostředí editace. Vypadá prakticky úplně stejně, jako když ho potom vidí ostatní. A to vlastní ovládání je velmi jednoduché. Já si schovám tuhle lištu, to teď nechám bokem. A teď mám
vlastně lineární prezentaci. Rovnám prvky za sebe. Jednoduše klepnu, že bude nadpis. Já se budu držet zadání, dám Finsko, že budu psát o Finsku. A tady už mám připravený nějaký text. Vidíte, že to je skoro stejný, opravdu jako když se tvoří prezentace. Takže doplním text, který potřebuji. A tak dál, a tak dál. Je tady klasický odstavcový text. A vidíte, uprostřed je připraveno na vložení fotografie. Já myslím, že kdybychom to i dětem nevysvětlovali, že to okamžitě jde. Vložení fotografií, které jsou velice často, jako řekněme, jsou důležité a dokreslují, tak tady je vyhledávání na serveru 500px a doporučuji ho vyzkoušet, protože tady jsou úplně jiné fotografie, než které jsou děti zvyklé třeba vyhledávat právě na Google. Jsou tady, řekněme, umělecké, nebo jsou tam velice často profesionální fotografové, takže pokud potřebují nějaké ilustrační fotografie, tak tady jich prostě najdou spoustu. Takže já si najdu fotografii, hotovo, a mám vloženo. A takhle prostě rovnám prvky v té prezentaci za sebou. To jsou v podstatě to, co potřebuju nejvíc. Nadpisy, texty, obrázky. Kdybych psala víc, mohla bych mít i jednoduchou prezentaci hotovou. Pokud potřebuju něco víc, tak tady je lištička a já si tam mohu doplňovat různé prvky, bloky vlastně, ze kterých je ta prezentace poskládána. Tady si můžu vložit nový nadpis, takže dám headline, napíšu, že pro mě je důležitý, že tam bydlí Santa Claus. Zase můžu přidat další text za polárním kruhem a tak dál a tak dál. A zase mohu přidat další fotografie. Tady samozřejmě mohu vkládat fotografie různě, buď to, jak už jsem říkala, je nechám vyhledávat, nebo je nahraji přímo od sebe z počítače, nebo z Instagramu, anebo přímo z nějaké URL adresy. Pokud těch obrázků chci mít víc, tak velmi elegantně jenom si tady třeba takhle vyberu nebo si je nahraju, jich víc dám, hotovo a mám připravenou prezentaci. Takže je to velmi, velmi jednoduché. To jsou vlastně ty základní prvky. Když už jsem tady mluvila o zeměpise, tak k tomu by patřila mapa. V okamžiku, kdy začínáte dělat prezentaci, řekněme, v Microsoft Officeu, nebo teda v PowerPointu, nebo v LibreOfficeu, tak najednou co s mapou, snímat a tak dál. Tady je třeba připraveno velice jednoduché vkládání mapy. Mapa, můžu si dát zase Finsko, najde, nastavím si tady velikost, jakou chci, aby se zobrazovala. Třeba chci takhle vidět, kde Finsko je a dám přidat mapu. A v této podobě mě teďka zůstane na vlastně té prezentaci té webové stránce vložená. Takže když se podíváte, tak mě to celé trvalo asi 5 minut a samozřejmě nejvíc to záleží od toho, kolik tam napíšu toho textu. Kolik napíšu textu. Takže velice jednoduše to prostě mohu rovnat za sebou. Výhodou je, že zase děti to mohou vlastně editovat ve škole, přihlásí se doma, mohou v tom pokračovat. Prostě výhoda všech těchto online sdílených dokumentů. Mimo to jsem na začátku neřekla, a to jsem asi říct měla, a bude to pro řadu z vás poměrně asi dost důležité, je to, že jsou mobilní aplikace. Máte tady aplikaci v App Store i v Google Play, takže konec konců je možné začít na tabletu ve škole a dokončovat doma třeba na počítači.
Jo, jsou tady, je tady prostě taková volnost, co s tímhletím podnikat. Výhodou ještě tady tohodle toho prostředí je to, že bych řekla, že děti ho nemůžou zkazit. Že tady udělat ošklivou prezentaci je docela problém. Zatímco udělat ošklivou prezentaci v klasickém editoru jde poměrně snadno. Myslím, že s tím máte zkušenost, že děti mají pocit, že čím občas mají pocit, že čím to bude barevnější a čím víc efektů vloží, tak tím budou mít krásnější prezentaci. Opak je pravdou, tady se to nemůže podařit. Já jsem teď teda ukázala jaksi, tvorbu toho základního obsahu a teďka se podíváme, jak bychom ho mohli teda udělat, řekněme, zajímavější, hezčí, aby jsme neměli všechny ty prezentace úplně stejné. Tak na to potřebujeme tady tuhle tu lištičku a když si zapnete tady paletky, tak tady jsou sady barev, které jsou připravené tak, že k sobě sedí. Takže já si tady zajedu a řeknu, že teda jí budu chtít tady tuhletu zamlženou a vyměnilo se mě. Jestli jste si všimli, já to udělám ještě jednou, tak se mě vyměnilo pozadí, vyměnily se mě barvy nadpisu. Pořád by to mělo k sobě nějakým způsobem prostě sedět a odpovídat. Tady vzorečky si změním jenom nějaké pozadí. Opravdu takové jednoduché doladění. S čím asi i u prezentací a u takovýchhle prací velice často s dětmi zápasíte, jsou samozřejmě písmo a fonty, protože mají pocit, že krásné písmo, tak je potom krásná prezentace, hlavně když se hodně kroutí a vyne a je pokud možno hodně nečitelné. Tak tady ta práce s fonty je taková, že taky se nedá moc, jako bych řekla, zkazit. Jediný problém je zase čeština, takže opatrně. Já si tady opravím Finsko a když si takhle vyberu nadpis, třeba, tak oni se mě ale změnili oba dva. Je to všechno teda styly. Zatímco naučit prezentaci práci děti ze styly je někdy docela obtížné, tak tady v podstatě nemají vůbec šanci, aby něco mohli zkazit. Takže ať dělají, co dělají, tak ta prezentace prakticky vždycky dobře vypadá. Malinka, jako vložit tam nějaký svůj duch jde, tady na kraji tyhle kolečka, to nastavení, je vlastně formátování, takže já si tady mohu vybrat a když se podíváte, tak to jsou přesně tady tyhle ty barvy. No, zase nemůžu to moc zkazit a mohu si vybrat z několika velikostí, jak se mně to bude líbit. Totéž u toho písma a tam máte několik typů. Takže se vám to, zase říkám, nepodaří se jim to moc zrušit, moc jaksi pokazit a vždycky vypadá dobře. Ta vlastní tvorba je opravdu velice rychlá, hodí se na opravdu na prezentace, na projekty, na tvorbu portfolia, dlouho skládat své práce. Já jsem teda zatím ukázala jenom vlastně obrázky a texty. Ale za chvilku se dostaneme ještě trošičku dál. Když mám ten tak připravený, tak momentálně ho vidím jenom já a potřebuju ho teda publikovat. Tak já dám tady, že ho chci publikovat. Tady je hezké autosave, jako u těchto online věcí, že se mě automaticky ukládá, takže v podstatě o rozpracovanou práci nepřijdu, uložil se mě, mohu to sdílet a tak dál a tak dál. Já to ukážu trošku jiným způsobem. Tady máte další sdílení, kam to nazdílet, kam to vložit. Máte tady odkaz, kterým můžete jednoduše sdílet. A tady jsou potom ještě vlastnosti, já jsem o nich moc mluvit nechtěla, ale byla tady před nějakou dobou v jiném webináři diskuze, jak třeba ochránit práce dětí, aby mohli jenom rodiče, tak pokud by třeba si žáci takovýhle tak tvořili se svými materiály, tak tady se dá nastavit, že je to
privátní a schovat za heslo. Takže i tady může být jako nějaká míra soukromí v rámci toho, že jsme teda samozřejmě na internetu, takže dá se třeba ochránit i heslem. Tak to je taková základní práce. A co je tady ještě důležité, je podle mě jsou tady ty komentáře. Protože pokud jsou žáci přihlášení, tak tady zanechávají komentáře, jestli je to hezké, povedlo se ti to, post. Ale tady je důležité to, že třeba může ten tak využít i učitel tak, že tam třeba dá otázky a žáci na ně tady dole odpovídají, protože oni tam mohou psát dlouhé texty, mohou tam přidávat třeba obrázky, to Finsko jsem mohla přidat semka, že by mě někdo poslal obrázek, že jsem ho tam měla dodat. Můžu tam ještě vkládat další média, třeba i z YouTube. Takže vy můžete to otočit, že vy položíte v tom takovou otázku a dole vám vznikne jakýsi diskuzní prostor. A protože budu navíc předpokládat, že žáci teda využívají nějaké, řekněme, školní přihlášení, takže vy podle těch jmen své žáky poznáte, tak tady uvidíte v podstatě nějaké jméno, které toho žáka jednoznačně identifikuje. Takže tady není ani žádná jako anonymní diskuze, což taky má určitě svůj přínos. Tak, to bylo, říkám, velice, velice nahrubo. Nekladu si vůbec za úkol říct, že je to vyčerpávající. Co do toho ještě bychom potřebovali dodat? Potřebovali bychom tam asi dodat ještě videa. Tak tady jsou dvě moc pěkné záležitosti. Já tady mám připravený klasicky YouTube, vemu si, jenom nakopíruju adresu a tady si přidám, já ho teďka schválně přidám někam jinam. Já totiž kdekoliv tady v prostředku si najedu a objeví se mě tohle plusátko, tak se mě objeví lišta, já si jako ten prvek, ten blok mohu vložit kamkoliv. A samozřejmě kamera vypadá, že bude video. Tady je taková drobná zrada, že si málo kdo přečte, že tady je prohlídněte si příklady, nevyhledává se rovnou, musíte si to vyhledat jinde, takže jenom vyhledáte a ono se tam automaticky takhle vloží a je připraveno k přehrání. Pokud byste ho používali v kombinaci třeba s právě s tabletem, který vám jednoduše dovoluje nahrávání, nebo jste vytvářeli svoje videa, ať už teda třeba na počítači v nějakém Photostory nebo v Movie Makeru, nebo jste použili třeba Animoto, které je taky řešením, ať už na počítači nebo na tabletech, tak když tady dám znovu plus a dám znovu video, tak tady je upload. Vy si můžete nahrát svoje vlastní video, takže žáci mohou natočit, tak jak tady třeba zaznělo v tom předcházejícím webináři, a sem to mohou jednoduše umístit. Nemusíte třeba řešit to, že byste je měli nahrávat někam na YouTube a jak řešit na YouTube, jestli to bude privátní a tak dál a tak dál. A řešíte třeba tu ochranu toho soukromí tady v rámci toho taku a můžete si ho tam rovnou nahrát. Takže to jsou texty, to jsou obrázky, to jsou galerie, mapy, videa, tak to už nám tam toho poměrně dost přidává, ale my si můžeme přidat vlastně jakýkoliv odkaz na web, to je za prvý jedna věc, jakýkoliv odkaz kamkoliv, a můžeme si přidat ještě, co vytvoříme někde jinde na webu, nějakou multimediální třeba záležitost. Když si, já tady použiju třeba ten Padlet, který vytvořili děti, já si nakopíruju adresu a chci semka vložit. Vím, že teď s tím nedává smysl, ale řekněme, že potom hrozně toužím, tak plus a chci vložit odkaz. Tak pro mě je nejjednodušší tam vložit tlačítko,
dát tam odkaz. Tady si napíšu, že to je nástěnka. Hotovo. A mám připravený elegantní odkaz. Když takhle klepnu, tak se mě prostě otevře. Já jsem použila odkaz na Padlet, ale vlastně můžete tam vložit odkaz kamkoliv. Můžete tam vložit odkaz kamkoliv. Můžu se jenom zeptat, kolik mám času ještě? Já teď nevidím. Tak já, až mě zastavíte, tak skončím. Tak, něco jiného. Přidat něco, co třeba běžně do prezentace přidat nemůžeme. Poměrně rádi třeba žáci vytváří třeba svoje puzzle. Konec konců může to být poměrně zajímavá záležitost i do celé řady předmětů. Mohou vytvořit ty obrázky, mohou to být, já nevím, dějepisné fotografie a podobně. Já z řady serverů, které na to existují, používám tady tenhle Jigsaw Planet. Buď to, jo, děkuji, buď to tedy tvoříme svoje vlastní, nebo vyhledáváme. Když třeba je toto zeměpisné téma, není problém. Když si tady dám, že chci vytvořit, vyberu soubor, tohle to je teda záležitost, já vemu zase toho soba, to je zase záležitost počítače, na mobilech najdete asi trošku jiné, tady si dáte, kolik potřebujete puzzlíků, doporučuji děti trošku krotit, aby to bylo složitelný, vyberete si tvary, které chcete vytvořit. Dělá to takovouhle záležitost a máte připravené puzzle. A samozřejmě je chcete nazdílet jednoduše, rychle, vložit třeba k tomu Finsku, tak zase jednoduše, nám tady v tomhle případě stačí nakopírovat adresu. Mohla bych zase použít tady třeba to tlačítko, ale já zvolím trošku jiný způsob. Já zvolím tady média, že je pěkná záležitost. Vložím adresu. No, vložit. A mám připraveno. A prostě klepnutím na tenhle odkaz, navíc na něm pěkně vidím, o co jde, mě naskočí třeba puzzlíky. A když mají děti mezi sebou nazdílené ty svoje taky, tak vlastně tam docela dobře funguje to, že oni, když už si to všechno nepřečtou, tak určitě si je prohlídnou, protože jsou třeba zvědaví na to, kdo udělal aspoň pěkný puzzle, a jdou aspoň po něčem a je třeba nějaká naděje, že když už neprovedou hloubkovou studium těch textů, tak je tam jako něco zaujímé a při tom listování těmi taky prostě jim něco zůstane. Jo? Takže třeba tohleto je věc, kterou můžete do toho velice, velice snadno vložit. A už se nám tady prostě hrne spousta věcí bez toho, že by nám to dalo vlastně spoustu práce. Další věci z těch aplikací, a teďka teda budu mluvit opravdu o aplikacích, které jsou na počítači, by bylo třeba Voky, to by mohlo zajímat zase jazykáře, ale je to docela zajímavým vlastně dodatkem nebo docela zajímavou věcí pro jiné předměty. Zase třeba na iPadu jsou asi zajímavější aplikace, ale řekněme, že se pohybují opravdu v prostředí, teda tentokrát počítače nebo třeba Windowsovského tabletu. Zase všimněte si, u těch puzzlíků jsem se neregistrovala. Není tam třeba žádná registrace, nemusíme řešit žádná přihlašovací jména, všechno se automaticky ukládá. Tady u Voky na základní obsluhu, na jako jednoduché použití, nám také nepotřebujeme, nějak rozházela stránka, také nepotřebujeme registraci, jenom prostě některé postavičky nám tady nebudou. Jsou to takové ty mluvící postavičky, já doufám, že už je mám natažené. Tady si vytvoříte
postavičku. Musíte ji akorát vytvořit bez tady toho modrého růžku, protože ten vám říká, že musíte mít placený účet. Tak to nepotřebujeme. Buď to se teda, jako řekněme, spěcháte a nechcete řešit žádný vzhled, stačí zamíchat kostičkou a vygeneruje vám něco. Tady je vidět, že není růžek, takže mě pes bude fungovat. Jinak si můžete tady vyhrát, nastavovat různé obličeje, oblíkat, asi pro menší děti. Dovedu si představit v angličtině skládání podle nějakého popisu a podobně. Já nechám psa, jak mě vyšel, a naučíme ho mluvit. Naučíme ho mluvit. Můžeme mu zavolat, můžeme to namluvit my, ale ideální tady je zase ten text na mluvení. Když budu mluvit o češtině, tak dám nazdár a samozřejmě bych chtěla, aby to mělo českou výslovnost. Tak já si tady najdu češtinu, bude mě mluvit Zuzana. Nazdár. Doufám, že jste slyšeli, že pes nám tady štěknul ženským hlasem nazdar. Pokud bych to chtěla využít třeba v cizích jazycích, tak já tam ten text můžu dát samozřejmě delší. Tady si vyberu tentokrát angličtinu. Angličtinu jsem řekla, že si vyberu. A u angličtiny mám přece jenom jako bohatší nastavení. Američskou angličtinu, australskou. Tady nechám Daniela ze Spojeného království. Hello. A takhle mě promluví. My jsme to třeba použili tak, že jsme dělali teda o cizích zemích, použili jsme to ještě v kombinaci s překladačem a protože ty země byly poměrně exotické, tak jsme sice s vědomím toho, že má překladač své mouchy, ale přece jenom třeba thajštině nebo indonéštině nebo španělštině je přece jenom ten překlad bližší než to, co bychom si mysleli, že napíšeme my. Takže my jsme překládali texty v překladači a pak jsme nechávali tady ty postavičky mluvit, tedy třeba japonsky, a protože těch jazyků je tady opravdu, opravdu hodně. Jo? Tak, takže máme připravenou postavičku, máme připravený text, hotovo. A teď mě nezbývá nic jiného, než to dát publikovat. Já ho pomenuju, uložit. Musíme chvilinku počkat, ale opravdu jenom chviličku, aspoň doufám. Teď mě teda nabízí, že bych si měla udělat účet, tak já mu poděkuju, vykřížkuju to. Tady si nastavím největší velikost, co chci, a skopíruju si tuhle adresu. Ctrl-C. A když se vrátím tady do Finska, tak na mohla jsem ho nechat dělat finsky, já vím. Tak já tady dám zase ty média. Zase tam vložím adresu. A mám připraveno. Tady vidíte, že on nenašel vhodný obrázek, tak mě tam dal jenom logo. A odsud, když si pustím boky, tak se mě nepustí celé prostředí, ale pustí se mě jenom tahle ta část, jenom vlastně ten pes, který mě promluví. Takže taková náhrada těch mluvících hlav, třeba z mobilních zařízení, a může být zajímavým doplňkem podle mě do nejrůznějších projektů. Zase ne každý třeba rád píše, můžou to tady nechat namluvit, musí to nějak slušně napsat, zase možnost, jak používat. A ještě tady mám teda připraveno ještě nějaké možnosti. Já bych ještě ukázala jedno, to byly slovní mraky, které tam můžete poměrně dobře taky vkládat. Opět, kromě aplikací, na webu jich najdete spoustu. Já jsem tady slibovala vlastně služby, které jsou bez registrace. Takže bych teda vybrala službu Wordle. Tady se vytváří slovní mraky, o těch snad nemusím rozebírat, o co jde. Wordle je free, ale potřebuje, prosím vás, Javu,
což je teda věc v poslední době trošku nepříjemná, v Chromu vám nebude fungovat, takže já jsem proto přepínala do Firefoxu a musíte si Javu povolit. A vy si tam vložíte nějaká slova, text, já jsem tady měla připravený nějaký text, něco si tady vyberu. Samozřejmě je lepší, pokud jsou to klíčová slova, zase v kombinaci třeba s nějakými formuláři, společně žáci vytvoří nejzajímavější slova, třeba charakteristiku, já nevím, světa dílu, společně přes formulář vrátí a pak si každý vygeneruje svou vlastně mapu. Takže tady si připraví randomize zase náhodně, anebo si s tím potom budu hrát a připravovat si nějakou, která mě bude vyhovovat. Až najdu tu správnou, tak si nechám uložit. Vložím si to třeba na plochu. Save. A když se teďka vrátím nazpět, tak budu vkládat obrázek. Uploaduju. Měla jsem ho na ploše Wordu otevřít. Done. Takže vytvoření, pokud mám teda slova samozřejmě, vytvoření mapy, vložení do taku, zase věc velice, velice rychlá. Co doporučuju, když potom vlastně žáci je vytvoří, opravdu je někde nashromáždit, aby je ostatní mohli vidět. Buď to teda nějakým způsobem, pardon, buď to, tak to jsem nechtěla, buď to využijou tady sdílení a nějakým způsobem to nazdílí, pošlou e-mailem, jestli má třeba třída svůj e-mail, nazdílí to, mluvilo se třeba o Pinterestu, prostě jaké možnosti využíváte. Já jsem tady ukazovala, že my poměrně dost často používáme tady nástěnky, že oni mě tady nakopírují adresu, na nástěnce dvakrát klepnou, dají tam při nejhorším, dá jenom takhle adresu, anebo přidají něco a pošlou. Jo? Takže jako je těch možností. Aspoň takhle, já se teď přiznám, že Padlet mě teďka trošku překvapil, že vypadá trošku jinak, než jsem čekala. To jsem si neotevřela, takže jsem velmi překvapena. Ale prostě takhle na nástěnku nalepí všichni své odkazy, podepíší se, čí to je, a mají to všichni přístupní. A potom velice dobře může probíhat právě ta diskuze, že pak si takhle jenom otevřou. Buď to ho tady uvidí, nebo nechtějí čekat a dej si tady view originál, já to otevřu vedle. Povídání o Islandu, vložené fotky. Tady zase máte video, který vytvářeli, puzzlíky si k tomu udělali, boky si k tomu udělali a tady teda vidíte přímo, že jsou i opravy. Máš tam chybu, oprav si, zapomněl z čárku, jo, že to i tohle funguje. Tohle byla taková, říkám, drobná práce, ale s takem a s tímhle prostředím já osobně mám ty nejlepší zkušenosti a pokud bych ho mohla doporučit, tak přes ten můj krátký průlet tady, tak podívejte se na něj, protože si myslím, že to stojí za to ho vyzkoušet a že vám přinese spoustu jakoby nového prostředí, jednoduchého a jako myslím si, že s ním budete spokojeni. Tak, snad jsem vyčerpala aspoň to, co jsem chtěla, teď už by to bylo asi trošičku delší, tak jestli jsem se trefila do času, jestli jsou nějaké dotazy. Jen slyšíme se? Ano, slyším. Byl to jeden dotaz. Dotaz zněl, pokud si třída založí svou e-mailovou adresu, tak jestli můžou všichni pracovat pod jedním účtem, anebo jestli musí mít každý žák svůj vlastní účet se svou adresou. To byl dotaz směřovaný na tak.
Já si myslím, že stačí, když budou mít jednu. Je tam samozřejmě nebezpečí, že si do nich můžou vstupovat. Že si do nich můžou vstupovat, že jako vlastně může spolužák spolužákovi do toho zasáhnout. To už zase záleží na tom, jak tu třídu znáte a jak s ní jako pracujete, jaký s ní máte zkušenosti. Ještě je tam jedna možnost, že si tak založí učitel a pak je tam nějaká možnost kódu, kterou vlastně žákům poskytne. Oni jakoby pracují v tom anonymním režimu a na závěr, když to po nich vyžaduje přihlášení, tak oni tam vloží ten kód, který dostanou od učitele. Ale tam se velice špatně potom dostávají k tomu originálu. To je spíš jako kdyby to byla desetiminutovka v hodině. Ne, že se na nějaké práci třeba pracuje 2-3 hodiny. Takže jako ještě jsou tam další možnosti, určitě jsem to nevyčerpala, ale myslím si, že na ten jeden to samozřejmě bude fungovat. Rozumím, děkujeme za odpověď. Poprosím ještě účastníky, pokud máte další dotazy, tak pište do chatu. Máme ještě 4 minuty, než začne další webinář. Já tady ještě koukám offline a následné úpravy. Já myslím si, že tam byl někdy nějaký tisk akorát do PDFka, ale musím se přiznat, že to jsem ani nikdy nehledala pořádně. Takže spíš je to určeno opravdu online. Opravdu online. Jako ještě teda, jestli existují k tomu nějaký z jiných, teda na YouTube najdete k tomu nějaký tutoriály, třeba i podrobnější, jako těch možností je tam hodně. Já ho ráda, krásně se to používá a vím, že, jako říkám, jde to i s těmi tablety nakombinovat, takže není. Když si žáci i udělají svůj účet, tak já si myslím, že to využijou jako víckrát. Děkujeme.